Ahoj, Vitam. Skoro se mi chce říct, nevděčníci nevděční. Nevím, jak je to možný, sama to nechápu, ale z nějakého důvodu videa, které jsou bookholy, mají větší úspěšnost než videa, ve kterých opravdu o něčem mluvím. Takže na to konto, kdy jsem vám ukazovala nové knížky v březnu, v dubnu, tak vám ukážu i nové knížky za květen. A protože už je půlka měsíce a zase se mi tady něco nashromáždilo, tak já si to zase začnu hezky postupně natáčet, abych toho potom neměla moc najednou. Inu, však mě znáte, jsou to asi tak 3 dny, co mi přišla výplata a už z ní zase mám asi tak půlku. Takže předpokládám, že to, co si tady teď předtočím, bude pravděpodobně větší část z toho, co vám tady za celý ten měsíc ukážu, o tom nevím. No, není to se mnou lehký. Takže, jako úplně první věc, takovou neúplně věcovitou věc, prostě nuly a jedničky, které jsem si pořídila, to je audiokniha slovenská. Je to z vydavatelství Publixing, autorem je Ďuro Červenák a ano, hádáte správně, je to 3. případ Štajna a Barbariče. Takže tu jsem si pořídila hned, jak vyšla, měla jsem nějaký kredit na Audiolibrixu, tu jsem prostě nemohla nemít. Ještě jsem ji neslyšela, asi to nějakou dobu bude trvat, protože mám teďka v pořadí spoustu recenzáků. Nicméně jsem vám chtěla říct, že už ten 3. Štajn a Barbarič prostě vyšly a vy ho můžete mít taky. V zápětí jsem začala střádat e-booky. Mám tady takhle svůj Kindle, ale já vám pak stejně tady dám obrázky, to bude trošičku lepší na tom Kindle, to přece jenom není tak hezky vidět. Takže jsem zabrousila do vod Albatros Media. No, vlastně spíš na Palm knihy v tomhle případě. Pořídila jsem si Rytmus já a Maličin, nebo Malichin, zatím jsem se nerozhodla, jak to budu číst, od Mariany Zapaty. Taková contemporary love story s, řekněme, hudebními prvky. Očekávám od toho hlavně takovou tu nenáročnou, rychlou knížku. Kultyho jsem nečetla, takže jsem docela zvědavá, jestli mi styl této autorky sedne. No a druhou knížku, kterou jsem si tam vybrala, je Lea Honor. No, pokud jste chytli ten humbuk, který kolem toho děvčata z humbuk týmu vyrobila a další děvčata, která na to prostě musela reagovat, tak další důvod být na tuhletu knížku hodně zvědavá a zároveň k ní být i hodně kritická. Řeknu vám 2 věci. Jedna je, že mě totálně rozsekal způsob, jakým se různý lidi pustili do Míši z Market, za to, že si dovolili o té knížce neříct nic víc, než že pochází z Wattpadu. Děvčata se snažila, dopsali tam anotaci, omluvili se autorce a tak dále. Takže na to konto jsem se šla podívat na autorčin Instagramový profil a zjistila jsem, že to je výloha sebechvály a já sebechválu nesnáším, takže jsem opravdu zvědavá a opravdu kritická a teď už co vídám první reakce na přečtenou tuhletu knížku od holek, který sleduju, který ji úplně bez problému dávají 1 hvězdičku. Tohle bude velký překvapení a myslím si, že to taky nebudu moc dlouho odkládat. A pak se stala taková věc, že Dobrovský mi neustále posílá nějaký slevový akce a tak nějak jsem neodolala. Z nějakého výběru tady mám 2. a 3. díl Nixie. První tady někde nade mnou je a ještě jsem ho nečetla. Nicméně, zatímco se 2. díl dá teďka sehnat za 99, tak ten 3. je za plnou cenu, takže ve výsledku jsem zaplatila tu plnou cenu a tu 2. knížku měla zadarmo. A v rámci této stejné akce jsem si tam přihodila ještě další 2 knížky, a to tedy Dvojníky, což je tedy pravděpodobně Stand Alone, thriller Young Adult a Zloděj čísel, což je zase pro změnu 2. díl taky čehosi, co jsem si koupila před rokem a ještě nepřečetla a někde tady nade mnou se to stále vyskytuje. Stejný případ, prostě 2 knížky dohromady za cenu 1, vědí jak na mě. A když už jsem věděla, že do toho knihkupectví půjdu, tak jsem si tam přihodila 1 korejský thriller za 99 a 1 čínský thriller za 99 a tady to je i poměrně solidní cihlička, takže to mi asi dlouho vydrží. Teď bych potřebovala, abyste mi tak jako na 2 až 3 roky sebrali kreditku. A když už jsem procházela kolem těch regálů, tak jsem si tam prostě musela přibrat ještě 1 knížku. Autorka je Japonka, Kočka na cestách. Kočky mě až tak moc neberou, ale obálka od Kateřiny Bažantové, což je taková ta šikovná paní, co dělala třeba obálky k Řekám Londýna a podobným dalším úžasným věcem, to je 1 věc. A 2, tuhletu knížku překládala Anna Cima. Takže jsem zvědavá, jak její překlad dopadl a vzhledem k tomu, že jsem za tuhletu tenoučkou věc dala 350 korun nebo kolik,
tak jí asi budu muset přečíst poměrně rychle, protože kdybych jí nepřečetla včas a pak jsem zjistila, že jí zlevnili na 99 nebo ještě míň, tak by mě to hodně zklamalo. Takže z toho důvodu asi pravděpodobně Kočku na cestách se pokusím přečíst ještě tento měsíc. A dáme si ještě jeden unboxing. Já jsem totiž vlezla do knihkupectví v Berouně, knihy, knihkupectví od Pavla. Krámek, o kterém jsem vyhrožovala, že ho půjdu podpořit hned, jak ho otevřou, no tak jsem prostě čekala na to, až mi přijde výplata. Takže jsem si tam koupila dvě knížky. A je tam takhle krásně balí do papíru, takže i když jsem tam byla vlastně už včera, tak jsem si to musela nechat takhle hezky zavřený, abych vás mohla provést opět tím unboxingem. Tak jo, takže po zkušenosti z minulého měsíce už vím, že musím buď mluvit a nebo škubat. Takže jsem vám to teď řekla a teď jdu škubat. Tak a vidíte knihu Melmot od Sary Perry. Vydavatelství Argo. Ano, je to knížka, kterou jsem si asi měla kupovat spíš v Kosmasu, ale když oni to tam měli tak hezky vystavený. To je ten velký knižní čtvrtek, co proběhl tak nějak v skrytu. Sara Perry měla přijet do Prahy a nepřijela, takže jsem si Melmota původně koupila jako e-book a teď teda mám tu papírovou knížku. A to zejména z toho důvodu, že mám oba její předchozí romány. Do sbírky prostě potřebuji tady tuhletu krásku hardcoveru. A druhou knížkou, kterou jsem si vybrala, je Ohnivý květ Natalie C. Parker. Je to teda první díl série Seafire s kapitánkou lodi. A posádku tvoří samé ženy, je to teda Young Adult. Girl power, nepodceňuj holky. Hrozně se mi líbí ta obálka, tahleta matná záležitost. Vydává tedy Book Club. A já jsem na ní hrozně zvědavá, takže tak. A dneska jsem k tomu všemu přihodila ještě 3 e-booky, ale jsou to 3 za cenu jednoho, protože Kosmas má akci na to, že když si vyberete jednu knížku z nějakého výběru, většinou romantické, historické a podobné věci, další 1 až 2 v závislosti na tom, jestli to stihnete v termínu nebo ne. Pokud vidíte tohle video, tak stejně už je ta akce mimo, tak je to vlastně jedno. Takže jsem získala 2 e-knihy jako dárek k nákupu. Takže jsem si vybrala Marokánku, což je knížka, která mě zaujala, řekněme, námětem i takovým exotickým prostředím. Maroko, co jiného. Je to knížka, která vyšla u Hosta loni a ty 2, které k tomu byly, řekněme, v ceně, tak je Láska podle Shakespearea a Dcery čarodějného vrchu. Vůbec nevím, o co jde a o to jsem na ní zvědavější, takže očekávejte, že někdy tak zhruba za 5 let vám řeknu, jaká byla. A jdeme dál. A teď můžeme pokračovat v balíkování, protože dneska tu byla poštěčka a přinesla mi balíček, no jaký jiný než z Albatros Media. Upřímně, měly by tam mít 2 knížky a 1 taková maličkost, tak nechápu, proč je ta věc takhle veliká, ale necháme se překvapit. No jasně, teď já jsem zapomněla na dárek, takže 1 knížka navíc z výběru 3 a moje historicky první knihosvíčka. Svíčkám neholduju a zatím jsem opravdu vždycky odolala, tady v tomhletom případě mě nějak zaujala. A teď to hlavní, kvůli čemu tady tento balíček mám, a to jsou Protivníci a Supernova. Pokud mě sledujete delší dobu, tak víte, že mě Renegáti až tak moc nebavili. A Protivníky mám tadyhle z knihovny, ovšem nečetla jsem je. A teď tady vyšla Supernova, na kterou jsou tak fantastický recenze, že jsem si říkala, že to teda zkusím, no a když už mám poslední díl, tak nemůžu nemít i ten předposlední. Byla tam na ně sleva, takže jo. A já tuhle tu budu moct vrátit do knihovny. A blíží se konec měsíce května, panebože, toto letí. A já jsem opět zamířila do knihkupectví. A stala se taková věc, to byste nečekali. Zanícený knihkupec z Perlovky vyhlásil společné čtení Nočního cirkusu. Ale já teď zrovna neměla cestu do Prahy, takže jsem se vypravila tady do našeho berounského knihkupectví a ptala jsem se tady po Nočním cirkusu, který neměli, protože to byla v tu dobu úplně aktuální novinka, respektive ten nový překlad, který vychází u Arga. Takže, abych neodcházela s prázdnou, pořídila jsem si
pokračování této knížky, Než vystyne káva. A to je tady tato krásná, Než vyjde pravda najevo, od Toshikazu Kawaguchiho. A já se teda musím přiznat, bohužel, že jsem tady tu první nečetla. Ale tady ta druhá má tak nádhernou tady obálku a kolečka a steampunk mi to připomíná. Je to hrozně krásná knížka. Takže jsem si tam ten noční cirkus objednala a slíbili mi, že dorazí brzo. A to brzo trvalo celé asi tak 4 nebo 5 dnů. Takže je poslední pátek v měsíci a já jsem si konečně byla vyzvednout noční cirkus. Jak vidíte, tak naše úžasné beronské knihkupectví od Pavla stále balí do papíru, jak jsem vám to říkala už vlastně předtím. Takže vám teď ukážu tu knížku. A to je tedy Noční cirkus od Erin Morgensternové. Ta knížka je teda paperback, což bylo pro mě malinko překvapení, už jsem to viděla u někoho dalšího. Na to, že je to paperback, má opravdu hodně stránek, 368 tady vidím. Takže skoro 500 stran. A ta knížka v podstatě tolik stojí. Opravdu stála kolem 450 korun. Takže hrozně divně teda smrdí. Kdo rádi čicháte ke knihám? Tahle barva je divná. Nicméně do knížky se okamžitě pouštím, abych dohnala svoje manko ve společném čtení. Takže očekávejte, že v některém z příštích wrap-upů asi to ještě nestihnu v květnu. Přece jenom mám na to 3 dny. Takže si o ní potom něco povíme. Tak jo, a jdeme do finále. On už je teda červen, ale já jsem čekala na ještě jednu zásilku tady z Book Depository, kterou jsem si objednávala v květnu a potřebuju vám ji prostě ukázat ještě teď, dokud je to úplná novinka. Zároveň je to důvod, proč stojím tady takhle vysoko, což normálně nedělám. Ale je to knížka Wonderland od Juno Dawson. Je to opravdu na konci května žhavá novinka této autorky, od které já tady mám knížku Clean, tady tu nádhernou. A mám tady od ní Meat Market, taky krásný. A teď se teda do sbírky přidává Wonderland. Clean jsem četla. Četla jsem ho jako e-book. Ale tak moc se mi líbil, že jsem si nakonec pořídila i papírovou, protože ona je opravdu i krásná ta obálka. A samozřejmě Meat Market musel v zápětí následovat. Jsou to všechno young adult příběhy, takové spíš jednodušší a i ta angličtina očekávám, že bude relativně snadná. Mám tady teda samozřejmě i klasickou Book Depository záložku. Tentokrát je tam takový jakýsi strip, takže sami si můžete navrhnout vlastní problémy knihomolů. No, musím pak pro ně najít místo. Asi se tady zbavím nějakých 6 vran a tak podobně. Audioknihou jsme začínali a audioknihou taky skončíme, teda mnoha audioknihami. Protože tady mám spoustu novinek, zejména od One Hot Book, ale ne jenom od nich. Takže jako první audioknížku určitě musím zmínit Tkaničky od Dominika Starnoneho, která už to vydává Voxy a já jsem ji dostala jako recenzní kousek pro naposlech.cz. Takže ji mám určitě velmi brzy v pořadníku, protože prostě taky musíme, že jo, plnit určitý plán. A tady tuto audioknihu čtou Jan Vlasák, Martin Price, Marie Štípková, Simona Babčáková, Nikola Votočková a Martin Hruška, takže sama zajímavá známá jména, takže jsem na tuhletu knížku opravdu zvědavá. Dále si dáme rychlý přehled novinek od One Hot Book. Máme tady Zpětný ráz, což je 5. díl, akt Enzo od Petra Meje, čte již tradičně David Matásek. Máme tady Jiskru života od Ericha Maria Remarka, čte Martin Myšička, Bratrstvo neohrožených, Stephen E. Ambrose, čte Martin Zahálka, Úzkosti a jejich lidé, Frederick Backman, čte Otakar Brousek mladší, Jeffrey Deaver, Kamenná opice, čte Jan Vondráček, je to tedy 4. díl série. Správná pětka na útěku, Enid Blytonová, čte Míša Maurerová. Dále se ke mně dostala opět jako recenzák pro naposlech.cz Černooka od Aničky Musilové, čte Veronika Lazorčáková. A nakonec ještě musím zmínit dvě kotletovky, které jsem dostala pro změnu jako recenzák přímo od Epochy. Poutník z Mohameda a Underground. Obě tyhle ty budu pravděpodobně recenzovat pro Fantazimag. A to je tedy pro květnový book haul opravdu úplně všechno, co se týče těch nových knih. Ale chci vás taky nalákat na příští video, což bude tedy wrap up, na konci kterého se dozvíte, kdo vyhrál květnovou soutěž mého webu. A navíc vám i představím knížky, o které se na webu bude hrát a soutěžit a komentovat o prázdninách.
Máte se na co těšit, nezapomeňte dát odběr, abyste to nové video brzo našli a já se budu těšit zase příště. Ahoj!